FIO banka zveřejnila novou analýzu na společnost Erste. Proto jsme si zavolali s analytikem FIO banky Karlem Nedvědem, aby nám ke své analýze řekl něco bližšího. Karle, ahoj. Ahoj, díky za pozvání. Ty máš na Erste nové doporučení akumulovat s cílovou cenou zhruba o 10% výše, než je současná tržní cena. Co je tvá hlavní investiční teze u akcí společnosti Erste? Erste v poslední dekádě ukázala, že dokáže dosahovat dlouhodobě velmi atraktivní návratnosti vlastního kapitálu, která přesahuje náklady vlastního kapitálu. Věřím, že se jí podařilo vytvořit si podhoubí, jinak má kvalitní úvěrové portfolio, silnou kapitálovou pozici, dobrou geografickou diversifikaci se silnými tržními podíly, atraktivní digitální platformu George napříč trhy a zkušený management. Na tomto podhoubí může dlouhodobě a udržitelně růst a dále zpevňovat svoji pozici v regionu střední a východní Evropy. To by se podle mého názoru mělo dále projevit v jejím tržním ocenění. A v čem je teda skupina Erste opravdu silná? Erste má velmi silné postavení v regionu střední a východní Evropy. Její působení se rozkládá mezi 7 trhů, na kterých má buď vedoucí postavení, či patří mezi významné hráče daného trhu. Je geograficky velmi dobře diverzifikovaná, nejvýznamnější trhy jsou Rakousko, následované Českou republikou a Slovenskem. Dále působí v Rumunsku, Maďarsku, Chorvatsku a Srbsku. Má tedy expozici na stabilní trhy, ale také na dlouhodobě růstovější, kde se očekává rychlejší růst HDP a dá se také očekávat konvergence k vyšší zaúvěrovanosti. Klíčovým trhem však samozřejmě zůstává Rakousko. Například v minulém roce úvěrové portfolio v Rakousku představilo 57% celkového úvěrového portfolia celé skupiny. Nicméně podíl Rakouska na celkovém portfoliu celé skupiny se v čase snižuje. To znamená, v ostatních zemích roste rychlejší tempem a význam ostatních trhů pro celou skupinu tak postupně roste. To zní skoro až příliš dokonale. Kde teda vidíš nějaká rizika? A vidíš nějaká rizika? Ano, několik potenciálních rizik je potřeba vzít v úvahu. Jednak geopolitické riziko v jednotlivých zemích, kde Erste působí, dále zhoršení makroekonomické situace a pokles poptávky po bankovních produktech může být dalším rizikem. Zpřísnění regulatorních požadavků, které by znamenalo, že Erste musí držet více kapitálu a to by mohlo vést ke zpomalení růstu úvěrového portfolia, či by mohlo mít vliv na výplatu dividend či zpětných odkupů akcí, je další riziko. A v neposlední řadě zavedení dodatečných speciálních daní na banky by mohlo také ovlivnit i budoucí hospodaření a potažmo i tržní ocenění. Když se podíváme na pražskou burzu, tak velká váha indexu PX leží právě v bankovnictví. Vedle Erste tam vidíme ještě Monetu a Komerční banku. Jak já jako investor se mám na ně dívat a v čem vlastně se třeba Erste liší od těchto zbylých bankovních domů? Domnívám se, že investice do bank na pražské burze je pro mnoho investorů zajímavá především kvůli dividendám. Erste má oproti Monetě a Komerční bance nižší hrubý dividendový výnos. V Rakousku je navíc dividenda zatížena vyšší srážkou daní, která tam je 27,5%, kdežto u nás je to 15%. Na druhou stranu Erste začala minulý rok se zpětnými odkupy akcí a očekávám, že v tom bude pokračovat i v dalších letech. Po zahrnutí buybacku se tak dostaneme u Erste k hrubému výnosu kolem 8,5%, což už je velmi atraktivní a je to v podstatě na úrovni hrubých dividendových výnosů Komerční banky a Monety. A když bychom se podívali na tržní srovnání s ostatními konkurenty v Evropě, a ty jsi tam tomu ve své analýze věnoval poměrně velkou část, tak jak si vede Erste z pohledu rentability a nebo třeba valuace v pohledu právě na její konkurenty? V analýze jsem porovnal Erste s ostatními bankami v eurozóně z pohledu hospodaření, měřeného návratností vlastního kapitálu a návratností vlastních aktiv patří Erste k nadprůměru. Například návratnost vlastního kapitálu sledovaných bank za rok 2023 byla 13,5%. Erste překonala tento průměr o více než 2 procentní body. V poslední dekádě dosáhla Erste v mnoha letech dvouciferné návratnosti kapitálu a přečila velkou část ostatních bank v eurozóně.
Z tohoto důvodu se domnívám, že by si také zasloužila nadprůměrné ocenění. Její aktuální tržní ocenění však tuto nadprůměrnou rentabilitu plně nereflektuje, podle mého názoru. Hmm. A ty jsi to vlastně zmiňoval v tom našem úvodu. Jedno z těch rizik jsou speciální daně na banky. Viděli jsme to i v České republice. Tak jak důležitá je třeba windfall tax anebo právě tyhle speciální daně v tom investičním příběhu Erste? Dopad například windfall daně v České republice či speciální bankovní daně na Slovensku je na celkovém hospodaření Erste nepříliš významný. A se zavedením nějakých dalších speciálních bankovních daní jsem modelu nepočítal. A pokud by k něčemu takovému došlo, domnívám se, že Erste nebo banky obecně mají několik možností, jak zmírnit takový dopad těchto dodatečných daní. Jednak mohou ještě více tlačit na zefektivnění svých provozních nákladů, to znamená, může dojít ještě k výraznějšímu zavírání poboček a snižování počtu zaměstnanců. Také mohou přistoupit ke zvýšení úrokových sazeb na úvěrových produktech, či naopak snížení u depozitních produktech. To samozřejmě v závislosti na konkurenčním prostředí. Případně také mohou upravit svou poplatkovou politikou. Takže zavedení případných speciálních daní na banky by samozřejmě měly negativní vliv na Erste, ale domnívám se, že Erste by přistoupila k několika krokům, jak tento dopad zmírnit či minimalizovat. Takže případné rizika spojené tady s tímto nějakým politickým krokem si v analýze nějakým způsobem nezahrnoval a musí si je tam případně zahrnout investor sám. Ano, přesně tak. A ty jsi to zmiňoval, a zavírání poboček a klesající počet zaměstnanců u Erste. V posledních několika letech jsme viděli, že skupina Erste se snaží zeštíhlit tady v této části. Měli by to investoři vnímat jako negativní nebo pozitivní signál? Jako pozitivní. Mzdové náklady zpravidla představují zdaleka nejvýznamnější položku provozních nákladů bank. Je pochopitelné, že banky hledají cesty, jak je optimalizovat. Na druhou stranu také větší důležitost hraje digitalizace. Klienti stále více řeší bankovní potřeby prostřednictvím digitálních platform. A to dává bankám prostor snižovat počet poboček a s tím počet zaměstnanců. U bank je velmi sledovaný ukazatel provozních nákladů k výnosům. Erste se minulý rok podařilo dostat se pod hranici 50%. To je velmi solidní číslo a očekávám, že Erste pod touto hranici zůstane i v následujících letech. Mm-hmm. Pojďme se podívat k tvé cílové ceně. Jakou cenu cíluješ ve své analýze? A jakým způsobem si k ní vlastně došel? V cílové ceně 1363 korun na akci jsem došel na základě modelu, který zohledňuje očekávané dividendy do roku 2028 a násobek price to book value ve výši 1,1 násobku. Tento násobek reflektuje očekávanou návratnost vlastního kapitálu po roce 2028 ve výši 11% a náklady vlastního kapitálu ve výši 10,25%. Detailně je samozřejmě ocenění popsáno v analýze. Mm-hmm. Díky moc za tvůj čas, který si věnoval nám tady ve videu i který si věnoval analýze. Jak jsi to říkal, pro diváky, které to zajímá blíž, tak určitě doporučuji přečíst celou analýzu. A mě už nezbývá, než ti popřát, ať se daří při dalších analýzách a budu se těšit při nějakém dalším rozhovoru. Na viděnou. Já taky a díky moc za pozvání ještě jednou.